Zabávejte kus. Jdem ochutnat moči. Jak se to vyslovuje? Mochy, nevím. Moči. Kluci to nikdy neměli. Děti moje to nikdy neměli, kluci. Tak jsem zvědavý na jejich reakce. Já jsem jednou měl, já jsem to měl několikrát, jo, ale jednou jsem měl, to jsou nějaký mini. A měl jsem s nějakým ovocem, jo, a bylo to ovoce, který neznám, jo, nějaký asijský. To bylo hrozně dobrý, no, ale ty ostatní, tohle je banánový, no, tak já dám nejdřív ochutnat dětem. Nebo bych to měl možná ochutnat, a já nejdřív jste nějak škodlivý. Můžeme se taky... Jo, no ochutnejte to rovnou. No to chceš... Jsou takový mini. Prostě. Bacha, ti to nepadá. Já to taky uchytám. Taký cukr na tom. Co pak? Cukr nemám rád. Cukr nemáš rád, tobě to nechutná. To není cukr, to je nějaká mouka. Musíš to celý strčit do pusy. Celý do pusy. Musíš to celý strčit do pusy, kdybys to ochutnal. Celý to strč, to je banán. Celý do pusy. To je banánový. Ano, a žvejkej. Co ty, chutná to nebude? Upřímně. Chutná ti to? To bude chutná všechno. Co ty se ví? Ochutnej to. Co dejte, tak to dělí vyplivnout do záchodu třeba nebo do koše. To chutná teda. Ten banánový je hodně dobrý. Čokoládový už jsem měl větší a ten... Je taky chutná. Je dobrý ten banánový, no. Sabík je takový, no. Ten věci, co nezná, tak moc nejí, no. Lepší je ten banán. No třeba dohromady by byly dobrý. Ty to nebudeš zase to vyplivneš. Zbytečně vyhozený věci. Tak šup, ale dopusť, je čokoláda. To ti musí chutnat. Musíš se dostat až dovnitř na tu čokoládu, když ty takhle nerožvejkáš. No. Žvejkej, tam je čokoláda dovnitř. Tak na co to víš? Já vím, že to nebude. Ty nesníš jedno. Tak nic, Sebíkovi to nechutná. Oliver, co to je? Dobrý? Chutná, jo. Čokoláda nic moc, ale je to hodně čokoládový a banán, ten je výborný.